Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším vlogem. Tentokrát to bude trochu osobnější vlog, který se bude týkat mě, tohoto kanálu, vás. A nebude to tak v vozovkách důležité jako ten předchozí, kdy jsme se bavili o... co to vlastně bylo? O čem jsme se to vlastně bavili? Jo, o YouTube a autorských právech a takhle, takže to nebude zase tak vážené. Bude zase tak vážná. Vážný monolog, nechtěl říct diskuze, ale tohle je v podstatě monolog, tenhle vlog. Takže budeme se spíš zabírat tímto kanálem a mnou a vámi. Tak předně, pokud jsem něco neskazil, pokud se něco nepokazilo a já to nějakým způsobem neskonil, nebo nezeslonil, nebo něco jsem nepokazil, tak by tohle mělo být z té video. A tímto bych vám tedy chtěl poděkovat za to, že jsme to dotáhli až ke stému videu. Protože, jako, řekněme si to na rovinu, je to díky vám, protože vy na to koukáte, vy mi ty lajky dáváte, vy mi tam dáváte komentáře a musím říct, že pěkný komentáře, povzbuzující komentáře, takže díky tomu já vlastně můžu dál točit videa a dál s nadšením hrát další hry, protože kdyby... jako popravdě, kdyby na to nikdo nekoukal a nikdo nelajkoval, nikdo nepřidával komentáře, tak proč to budu dělat, že jo? Sám na to koukat nebudu. Takže ještě jednou díky moc všem, kteří, ať už jste tady od začátku, vám strašně moc díky, protože vy jste byli úplně ty první a byli jste báječní, protože vemte si, co by se stalo, kdybych začal a prvních pár odběratelů by začali prostě nehorázně mi tam schazovat všechno a nadávat, jak je to hrozný a jak je to příšerný. To bych asi moc dlouho ty videa dělat nevydržel. Takže díky moc všem, ať už jste tady od začátku, ať už jste se přidali včera, tak vám hrozně moc děkuju, že jste tady a že ty videa sledujete. Tak, co se týká kanálu teďka, bude pár změn, novinek, které se budou projevovat v následujících týdnech a měsících. Takže to je trošku taková dlouhodobější věc, ale je to dobrý takhle to spojit, než dělat víc videí najednou, pak. Vyšla mi práce, takže bude trochu teďka míň času. Trochu víc míň času, protože nebudu moc být celý dny doma hrát a třeba něco natáčet a přemýšlet nad tím, co ještě vylepšit a jak co udělat a prostě nimrat se v tom všem. Takže uvidím, jak to všechno bude, jak si to sedne, ty časové podmínky, jak budu mít volný čas na natáčení a na hraní těch her, protože mám ještě nějaké další, no, řekněme, koníčky, kterým se rád věnuji, takže toho času za stolik nebude, ale rozhodně vás nechci zanedbávat, to v žádném případě, to ne. YouTube se tady chci věnovat poměrně naplno a uvidím, jak to bude. Každopádně to přinese tedy dvě změny, jednak, jak jsem říkal, trošku se sníží počet videí, možná ne, možná jo, teď si toho zatím nevšimnete, v následujícím týdnu, dvou asi vůbec mám něco předtočeného, teď jsem zrovna nahrál jedno video, budu nahrávat za chvilku další, takže počet videí bude víceméně ještě tak týden, dva furt stejný, to si nevšimnete, pak možná začne trochu ubývat, ale uvidíme, nechci předbíhat. To je jedna věc, druhá věc je teda, že díky penězům bude možnost kupovat hry, více her, takhle, bude možnost kupovat více her, více novějších her hlavně a to povede taky k tomu, že přibude více těch představovacích videí, které mě hlavně baví a který hlavně chci dělat. Protože vám chci představovat nové hry, chci vám ukázat hry, které byste neměli minout a které by rozhodně měly se objevit ve vašem hledáčku a které byste si měli zahrát. Takže to je jedna z věcí, to se chci zaměřit pak na ty představovací videa a věnovat se hlavně taky jim a to znamená, že ty let's play trošku
no, chci říct, úplně upozadíme, to zní takový, jako že bych pomalu přestal dělat, ale už nebudou tak četný, respektive snížíme. Teď jsme měli 3 série, že Let's Play, což si myslím, že bylo trochu moc, asi, ale jinak jsem neměl moc co nahrávat. Měli jsme, máme Pixel Piracy, FTL a Papers, Please. Tohle dobou, co vyjde video, tak FTL už skončilo neslavně opět. A myslím, že další Let's Play se FTL asi dělat nebudeme. Uvidíme možná zase časem. Možná až se to naučím hrát, ale tak uvidíme. Papers, Please bude asi možná taky brzy končit, nevím. Tohle video přetáčím poměrně dopředu, tak týden. Takže nevím, jak to, jestli už nás chytli, zabili, nebo co se s náma stalo, nebo jestli jsme vyhráli, což pochybuju asi. Ale uvidíme. Každopádně znovu hrát Papers, Please nebudeme, tam ta hratelnost, ta znovu hratelnost není zase tak vysoká. To, co se tam mění, není tolik, takže to je, myslím, že zbytečný to hrát znova. No a přibude tedy jedna Let's Play série, takže se snížíme ze 3 na 2 série. Přibude jedna, ještě úplně nejsem 100% rozhodnut, která hra to bude, budou to dvě, zatím se rozhoduji mezi dvěma hrami, ale ještě nevím přesně kterou, možná mám takového jemného favorita, ale uvidíme, jak to bude. Každopádně takhle, tedy ze 3 na 2 série. A můj takový jakoby ideální plán do budoucna, to je tak asi tak za měsíc a půl, by byl, že přes týden, všední dny bych vám vydával Let's Play videa, takže ve všední dny by to byly Let's Play a na víkend bych tam hodil nějaké to představovací video. To by byl, si myslím, zatím takový ideální rozvrh, ale rozhodně nechci nic nějak vytesávat do kamene a říkat, že takhle to bude na 100%, to rozhodně ne. Je to spíš takový plán do budoucna, takže to je ono. A co dál? Dál už jenom těžká budoucnost, kdy tady mám něco v hlavě, nějaký nápad na videa. Zatím tedy je to čistě jenom nápad a rozhlížím se po nějakém, po tom, jak tento nápad uskutečnit, zdali toho budu schopen, zdali to bude za něco stát, takže uvidíme, to je opravdu do budoucna věc a pokud se mi to povede, pokud se mi to bude líbit to video aspoň trochu, tak ho vydám, dám ho na kanál a pokud se bude líbit i vám, tak budeme pokračovat, ale nechtějte po mně vidět, co to je, to vám neřeknu zatím. A rozhodně to asi nebude v nejbližší době. To je jenom takový tady plány do budoucna, vás navnadím. Vy na to stejně do té doby, než to vyjde, tak na to určitě zapomenete, takže takže to je jedno, to je jenom. Aby to nebylo zas tak krátký ten vlog, protože už jsem tak nějak, mám ty pocit, řekl všechno, co jsem chtěl. Bylo to jenom takový oznámení tady, že jsme se dopracovali ke stému videu a že se chystají nějaké trošku změny u mě a jak vás to ovlivní. Tak já vás tady nebudu nějak víc zdržovat. A děkuju vám za pozornost, hlavně vám strašně moc děkuju za přízeň, za ta všechna zhlédnutí a všechny ty lajky a komentáře a jak říkám odběry. A doufám, že to teda poroste všechno nahoru a bude nás tu každým dnem a týdnem víc a víc, protože to bude jenom pro vás dobře. Na mě to totiž bude vyvíjet tlak, abych dělal další a hlavně lepší a lepší videa, takže už se nemůžu dočkat. Tak jo, díky moc, díky, že jste sledovali tohle video, hlavně, že jste ho poslouchali, to bylo spíš asi nejdůležitější a my se uvidíme příště. Tak čau.
Thank you.